Takže zdravíčko, vítám vás u novýho Let's Play. Někdo už si mohl všimnout, z jaký je to hry. Kdo to neví, tak já vám to povím teda. Je to ze hry Metro 2033. Velmi skvělá hra, tady to je. Není, i když není tak nová, tak ale má grafiku pěknou strašně. Taky vím, že to po dlouhý době teď natáčím taky, že mě nějak nešlo se stříhat ty videa vůbec, tak nevím, co s tím bylo. Tak ale doufám, že mám zapnutý ten mikrák. To jinak by bylo špatný, to už by jsem asi po pátý natáčel. No tady to taky nebude nějaký dlouhej, úplně díl. Bude to tak 15 minut, co je ta jedna mise. No tak já ale nebudu zdržovat. A vrhneme se na hru. Dáme nová hra, že tam už to máme trošku rozehraný. Dáme normální. Okay. The tunnel grew colder. Billy and I were close to the surface now. Soon, we'd climb up into the howling wind to find our way through whatever nightmares were waiting there. Aha, tak už můžeme to spustit. Tady metru začínáme teda. Co, to bylo předtím nějak asi 6 dní nebo takhle, já nevím, jestli měsíc nebo takhle, jako potom, co bylo, jenom tady ta první mise, to další mise, to bude jak bylo před, ještě před nějakou dobou. Ok, tak něco tam, tak to otevřeme. Oh, tak to nic. Otevíráme. Krčíme. Tady je hezká zbraň, musím znát. Nějaký AK. Taky dobrý. Vezmem si náboje. Ani jestli můžeme vzít všechny. Ale trošku se mi to laguje. Nevím čím to je. Ty nevím jestli, když vezmu tu zbraň, tak jestli budu mít tu. Ne, tak ne. Tak obráceně. Tady to musíme přeskočit. Dobrá. Rozsvítíme baterku. Ok, nasadíme masku. Jo. Ale to je divný, jak mám FPS, jak mám opravdu. To je stínu, vidíte, jak tam je ta krysa, nebo co to je. To do ní se napal tolik toho a furt žije. Okej, on je
je tady skoro zabil sám ještě. OK, teď tady to musíme to dostat. A už jsem myslel, že to spadne na mě. Dobrý. Ale příště to asi dáme menší. No. FP skla nejsou až tak hrozný. No i když. Já mám 30 FPS jako určitý. O 20 FPS, až 15, to je taky dobrý. Ano, ano, tak tady je ta věž, kde končí hra. Ale trošku jsem si to stišil, že to strašně nedřevalo a nevím, abyste mě slyšeli. Ale tak ještě to ke kanálu. Teď budu taky to rozjíždět i jiný let's play, nejenom tady to metro. Třeba budu hlavně z akčních her takových jako žánru. A určitě budou i nějaký jiný. OK, teď přijel pro nás to nějaký auto. Jo, jo. Tady to bude to. Tady na nás běhnou ty krysy strašně. A už běží. Tady můžete vidět, jak tam běží úplně. Nechápu, jak tady to může přežít. Takový krys. Nebo to je, já nevím opravdu. Jsou tu asi krysy, věc jsem řekl. To je těžký rozhodnout, jestli je živá nebo mrtvá taky. Soráč. Ale já mám trošku lagy. Aha, to nic. Jo, tady už jsou ty. Už zdrhám, přesně. Pěkně nám rozbil auto, to se musí uznat. Aha, tak tady to už je konec toho. My se teda... To už je konec. Říká jsem, že tady to bude krátký díl. Má to tak 10 minut. Takže já se s váma asi rozloučím pro dnešek. Takže lajkujte, odebírejte, komentujte videa a čau.